vážerky. Šťastně, aby se dneska budu vlogovat celý den, takže se těšte. Tak jo, já se vám... Tak já se vám ozývám po trošku delší době, přijela k nám teta, to jsem nějak tak nevlogovala. A teď jsme dobalili řízky, já jsem si poklidila pokoj. Tohle jsou dárky, co jsem tak nějak kupovala pro rodinu. A jo, jsem nemusela, kdybyste to slyšeli. Vlastně můj den se nějak tak jako zajímavě neděje, já koukám na YouTube. Ale tak občas i na pohádky se mrknu, alebo poslouchám další písničky, tohle jíte mé nohy. Čauky. A já jsem mála po sobě. Tak to dnes sobíky. Já tady mám hlavu. Vlaďu. Tak jo. A já zkusím spojit do kuchyně. Máš poklizeno? Jo. Tak jo, já se vám se ozývám po delší době. Už jsem se převlíkla, takže už to, co budu mít u stolu, tak už jsem a zrovna poslouchám písničky, takže tady mám sluchátka, mobil. Za chvíli se ještě půjdu namalovat a pak se učešu. No a tak. I pak bude večeře a řízky už pečeme, takže já vám to můžu ukázat. Jo, tady už se nám peče řízek. Máme ještě ostatní řízky, tamhle asi salát, to nevím. Už máme upečený, tady už má náš pejsek připravený. Tady je salát a ryba se bude pít ve friťáku na balkoně. Tak jo. Tady jsou pohádky, ale já mám na YouTube. Tak jo, já se s váma loučím a tady můj štek se náramek na kotníku. Ne, Liza. Spajkínku. I se spajkím. Spajky vám přeje šťastný a veselý. Okay. Zatím. Tak to jsem teda namalovala, jsem to dostala, vypadá hrozně nekutká pěkný. A půjdeme teda na jídlo a pak asi mi to dáky. Tak bych teda všechno vám přeje teda šťastný a veselý svátky, Vánoce, dárku a tašna a já se to se mnou určitě taky vlog.